Já jsem prostě taková vaše Petra Kvitová. Sukinku mám i trenclemy, v nich akumuluji grenclemy. Když jdu čurovi do plíny, já sbírala první fiftýny. Až mě jednou povezou na márách, mě se pořád bude zdát v očárách. Zatím na to nemyslím, nepozastavuji si nad věkem. Prostě dobrý míč je dobrý míč, každý fiftýn kvituji s povděkem. Nejsem zas tak ošklivá, avšak žádná vize mužů. Co mohu nabídnout, když jiná děvčata nemohou, já furt ještě můžu. Ale muži možná míří jazyky do zcela jiných lůn. Ale která z těch roštěnek dosedla kaďákem na svět? Světový trůn. Která ten trůn světový zahřívá svými laplaty. Co laplat vyjímá laplat, za každý fiftín beru tvé dva platy. A já jsem prostě taková, no vaše Petra Kvitová. Nosem vysoju kurt, dvě střaví oka, jsou z toho hotová.